Asi před měsícem jsem vydal video, ve kterém jsem se snažil předpovědět, jak bude vypadat Minecraft 1.20. Co si myslím já? Podle mě dostaneme pouštní update, ve kterém budou nová zvířata a struktury, které můžeme objevit. A trefil jsem se? No podle všeho ano, ale zároveň taky ne. Asi tak všichni jsme očekávali, že Minecraft 1.20 bude hodně velký update, ale zatím to tak rozhodně nevypadá. Jak jsem předpověděl, Minecraft 1.20 by měl konečně předělat pouštní biomy a vdechnout jim trochu života. Máme tu ale menší problém, zatím byly odhaleni jenom dva nový mobové, nový typ prken z bambusu a rafty, což je prakticky jenom nový druh lodí. Myslím, že je poměrně zjevné, že se Mojang poučil a snaží se nevytvořit nereálná očekávání, ale co se odhalených funkcí týče, vypadá tenhle update jako pořádná bída. Co si myslíte vy? Hoďte svůj názor do komentářů.